Dobrý den. Blíží se volby do Evropského parlamentu v roce 2026. A při této příležitosti si strana Svobodní pozvala zástupce některých kandidujících stran. Teď nám přivezli i zástupce strany za doživotní nejistoty. Kvůli čemu chce jít vaše strana do Evropského parlamentu? No, přeci kvůli mému důchodu, ne? A co ti mladí? Mladí? Co je mi do mladých člověče, jste se asi zbláznil. A nyní mezi nás, zaplať pán Bůh, přišel i zástupce křesťansko-definitivního ústavu Čechů, Slováků a Leváků. Až na věky, synu. Myslíte si, že vyhrajete? Ale ovšem, my přece vyhráváme. Všude, vždycky a s každým. A vaše volební heslo? Státy Evropy pro Boha. Spojte se. Čeho chcete v Bruselu dosáhnout? Chceme zakroutit krkem světovému imperialismu. A jak toho chcete dosáhnout? To ještě nevíme, ale soudruzi v Havaně nám jistě dají ty správné instrukce. Poměrně hlučně k nám pronikl i zástupce republikánů Miloslava Mládka. Za co vy chcete bojovat v Evropském parlamentu? V Evropském parlamentu chceme bojovat, a to velmi demokratickou cestou, za práva všech národnostních menšin a etnických skupin. Opravdu si myslíte, že tito kandidáti jsou ti praví do Evropského parlamentu? Zbývá jediná možnost. Volte 29.